Často se mě ptáte, proč pořád někam kandiduji. Pane Zemane, na nás, děkuju. Jdeme do střetu s národním socialismem. Celý den jsem byl postavován. Kromě toho, že je opilej, tak tam hulí ještě. Tak. Ty byly dobrý ty gesta, trošku jako veř. Originální. Proto se je ke skvělému, takovému místu. Ale vám přece jenom pojmí, o to je důležitější.